A ještě minutku a začneme. Už to bedlivě sleduju. Krásné odpoledne, já vás nevydržím, musím vás pozdravit všechny, mám velkou radost, že už tady 200 lidí se na nás přišlo podívat, to mě moc těší, takže děkuji vám moc ze všech koutů České republiky, koukám, je to nádhera. Doufám, že vás nesklameme, se na vás, Justýno, moc těšíme. I ode mě přeji krásný, tady už podvečer, tady už se stmívá, tak já už mám tendenci říkat podvečer. Tak já si myslím, že už bych mohla zahájit náš webinář. Takže určitě se ještě ostatní budou připojovat, nicméně je 18:00, takže začneme. Takže ještě jednou ráda bych vás přivítala na našem webináři. A mé jméno je Radka Procházková, mám na starost marketing a obchod tady v nakladatelství SPN. A na úvod bych vás chtěla požádat, jestli byste veškeré dotazy, které směřujete na kolegyně naše, autorky Slabikáře, posílali do chatu. A my budeme během webináře na všechny zodpovídat. Budeme se snažit, aby jsme vám vyhověli, nicméně může se stát, že na konci ještě některé nezodpovězené budeme ještě upřesňovat. Takže neváhejte a pište do chatu. Jinak potom bych vás chtěla poprosit, abyste si vypnuli své mikrofony, aby nás to nerušilo, takže to prosím zkontrolujte. Dále záznam webináře, taky častý dotaz bude, nebojte, budu posílat všem e-mailem, takže na konci po skončení webináře záznam obdržíte. A jelikož byl velký zájem o certifikáty, tak o absolvování webináře, tak budeme na konci webináře všem, kdo bude mít zájem o ten certifikát, posílat. Prosím, pište na adresu, kterou uvedeme potom v chatu. Bude to balásková.spn.cz, ale nebojte, všude budete informovaní, v chatu naleznete tuto adresu. Tak a potom ještě poslední věc, co se týče dalších dotazů, nějakých administrativních nebo technických, prosím, obracejte se na mě. Tam budete mít v prezentaci moji e-mailovou adresu procházková@spn.cz a případně potom další obsahové věci ke slabikáři, tak to bych vás ráda pozvala do naší facebookové skupiny, kterou máme zřízenou se slabikářem. Kdo tam ještě není, může se přihlásit a tu má na starost Markéta, takže vám zodpoví veškeré dotazy. A to by bylo všechno na úvod, ať to neprodlužuju a ráda bych představila naše autorky slabikáře, které si udělali čas a budou se vám teď věnovat, takže věřím, že se vám bude webinář líbit a vítám vás ještě jednou. Hezký podvečer. Tak krásný podvečer. Já vás moc zdravím, jmenuji se Markéta Vokurková a jsme tady společně s Justýnou Danišovou pro vás, protože se střídáme, v autorském týmu jsme 3 v tom základním, ale střídáme se, abychom po každém mohli nabídnout aspoň něco trošku malinko jiného. Nicméně program máme našlápnutý, takže pojďme se do toho vrhnout a co nás dneska čeká. Rádi bychom vám představili všechny 3 díly Slabikáře, malinko si popovídáme i o čítance, kterou nám dotvořila naše 3. kolegyně Jana Kopecká a chceme vám představit ještě celý ten tým Slabikáře, kdo zatím vlastně stojí. Takže jsem to já s Janou Kopeckou, s Justýnou, naše výborná báječná ilustrátorka Ivana Ševčík-Miklošková, která je autorkou Větvánka, graficky nám to dohromady poskládal Michal Dočkal, Petra Dočekalová je autorkou písma a Karolína Šambaumová, která je tady s námi, je naše báječná redaktorka, která měla trpělivost s námi se všemi. Pardon, snažím se to posunout dál.
začínáme finišovat úplně s maximálními podklady, tak aby se vám dobře učilo na to, co si můžete pořídit do první třídy. Prozatím jsou už na trhu 3 díly slabikáře, je 1 čítanka, která je pro první i pro druhý ročník, grafomotorika a 3 díly písanky. Chystáme i další materiály. Proč byste si měli vybrat náš slabikář? Náš slabikář neučí metodu, protože často se mě ptáte, jestli je to metoda analytická nebo genetická, nebo jakáže vlastně, takže my neučíme žádnou metodu, my učíme děti číst a po konzultaci s paní profesorkou Radkou Vildovou, která nám dokázala, vlastně už od roku 2005, dokázala, že neexistuje žádná univerzální metoda, ale že každému žákovi vyhovuje různý způsob, jak se naučit číst. Vyplývá to z různé typologie a vlastně i my, když já třeba jsem sama učila slabikovací metodu, analyticko-syntetickou, tak přesto jsem viděla, že některým dětem víc vyhovuje po písmenkách, tak jsem ochotná se přizpůsobit. Že naše metoda seznámí, v našem slabikáři postupně projdete vším a záleží na dítěti nebo na žákovi, se kterou metodou se stotožní. Snažíme se provázet také různými čtenářskými strategiemi a vlastně v každém, kromě čtenářské lekce na každý týden, tak ještě v každém díle je 1 kompletní badatelská lekce. A s Justínou se pokusíme vás vytáhnout ven na každý týden, alespoň na 1 aktivitu a venek, jak vám Justína ukáže, začíná už venku z lavice. Nemusíte pro každé vybíhat úplně ven podle počasí, nebo stačí, když si nazbíráte venkovní materiály a pracujete s ním ve třídě. Když si zakoupíte, podíváte se na www.našeučebnice.cz a vidíte tam slabikáře, tak u toho si můžete stáhnout přímo na těchto webových stránkách SPN, si můžete stáhnout metodického průvodce ke každému dílu, který je oboustranný a jen tak zhruba rychle provází těmi metodami a jakým způsobem pracovat s tím daným typem cvičení. Ještě si můžete stáhnout také sebehodnotící karty, které jsou i součástí slabikáře, takže ty taky si můžete stáhnout a vytisknout a mít je ve třídě k dispozici. Všimněte si, že máme 3 díly slabikáře. Ty nám vychází s ročním obdobím, kdy ten hnědý je slabikář na podzim. Tam se budeme sebehodnotit pomocí šípků. V zimě na stromech najdeme jediné listy a ty jsou od dubu, takže zimní díl se sebehodnotíme s dubovou ratolestí a jaro a léto jsme věnovali zvonečkům. Pokud se chcete podívat, co nám na celý ten časový plán, jak bychom měli vycházet, teď máme začátek února, měli bychom být tak někde zhruba možná někdo má prázdniny, takže všimněte si, že tady na únor jsme toho dali celkem málo. Takže v prvním díle začínáme slabikářem. Od prvního týdne hned máme písmenko J. Všimněte si, že začínáme učit děti hned písmenkem. Nemáme žádný předtím jak se to jmenuje, živé abecedy, takže ty tam nemáme, máme opravdu slabikáře, s tím, že můžeme začít s grafomotorikou, kdy tu grafomotoriku si natáhněte, jak potřebujete, můžete ji používat až do konce listopadu nebo klidně v prosinci. A písanka začíná psát v podstatě písmenka hned od J, takže kopíruje nám slabikář. Já osobně doporučuji začít až někdy na konci září, až si ty děti aspoň malinko usadí a pak jako rychle doženou ta písmenka, která už jsme probrali, protože píšeme částečně už slabikáři rovnou, všechna ta probraná písmenka rovnou s tím, jak ji probíráme. Ale nebojte se, o tom ještě budu v zápětí mluvit. Jo, jinak pardon, já se ještě tady k tomu vrátím. Ve druhém díle tam už se trošku uklidníme, už jenom jedeme v písance, protože v druhém díle začínáme i malá tiskací písmena psát.
píšeme velkými tiskacími písmeny, stejně tak jako v slabikáři. V písance píšeme velkými tiskacími i v prvním díle, ale současně už zavádíme i malá tiskací písmena, protože si myslíme, že jsou důležitá je vůbec probrat, protože v českých končinách nejsme zvyklí psát malým tiskacím písmem pouze, když někdo má Comenia Script, ale angličtinu už učíme od první třídy a mně přijde fér to děti učit už od prvního okamžiku, už od první třídy, aby se s tím setkali. Ve druhém dílu začínáme psát vázaně, ale dlouho si procvičujeme a až vlastně někdy v květnu děláme ty různé nácviky, tahy a kličky a až někdy v květnu začínáme psát první písmena. S tím, že vyjadřovacím prostředkem pro děti po celou první třídu zůstává velké tiskací písmo. Pojďme se na to vrhnout, jak to teda vypadá. Já vám to vezmu úplně konkrétně. Co slabikáři? Slabikáři, když ho otevřete, tak hned na začátku to je vlastně stránka věnovaná dětem a rodičům, protože se mají připravit na to, že půjdeme ven a že se budeme učit venku. Co si na to máme obléknout, jaké pomůcky budeme k tomu potřebovat, abychom se uklidnili i my, i rodiče a můžeme si o tom s rodiči na prvních třídních schůzkách popovídat. A hned začínáme prvním písmenkem J. Každé písmenko je vždy na 4 strany. Teď vám je prohlížím všechny obě dvě ty dvojice. V rohu máme všechny 4 typy písmen, aby už děti věděli, že J má všechny 4 různé tvary. Na začátku tady jsou naše 4 cíle, kdy cíle se věnují, to je ta náplň toho týdne, co nás čeká, to si my můžeme krásně používat i na začátky těch lekcí, abychom věděli, co se máme opřít. A to, co je označené tady s tím šípkem, tak to je ten cíl, který budeme na konci toho týdne vyhodnocovat. Já se vám tady hned vrátím a tady vidíte, správně držím psací potřeby a my s dětmi vyhodnotíme, na jaké úrovni. Vlastně, když se podíváte, tak jsou tady 4 stupně toho sebehodnocení. V podstatě nám to vychází s vysvědčením jinak, takže my to tady máme zvládám s dopomocí, zvládám a pomáhám jako úplně největší top. To jsou ty děti, které vlastně zvládají úplně, takže můžeme vycházet i z JČTU. Záleží na vás, jakým způsobem to budete chtít používat v té první třídě. Vrátím se na začátek, takže vždycky tady dole máme krátkou metodickou poznámku, která by nás měla provádět těmi aktivitami, co na té stránce jsou. Možná vás zaujaly i tady tyhleta písmena. V celém prvním díle procházíme postupně tady těmito písmeny, vždycky střídáme samohlásku, souhlásku a to probírané písmeno, nebo to, co už máme probrané, tak se nám tady stuční a zvýrazní, takže postupně děti můžou sledovat a opírat se očima o ta písmena, která už vlastně umí, nebo co je ještě čeká v tomhletom konkrétním díle. No a pro Justínu hodně zajímavá cvičení, pak tady máme nějaké jako grafomotoriky. Všimněte si, že tady už používáme v podstatě všechna písmena a my nechceme, aby děti hned ta slova četly, ale my chceme, aby děti věděli, že existují nějaká slova, v těch slovech se vyskytují písmena a když se učíme J, tak nám úplně bohatě stačí, když děti objeví a rozklíčují, že v tomhletom písmenu, v tomhletom slově je písmeno J a to si třeba zakroužkují. Ve třídách se nám vyskytují děti různé úrovně, některé děti si už to zvládnou i přečíst, takže těm dáme šanci, ať to klidně přečtou, ale třeba necháme je přečíst jenom jedno slovo. No a konečně tady tyhle ty aktivity s větvánkem, kdy vždycky větvánek je tady krásná ilustrace s tím, že jaké aktivity nás zrovna čekají, takže větvánek nás vytáhne ven, takže jdi ven, mávej stuhou, jako když leje, protože se nám to krásně hodí tady k prší, jen se leje. Napršíme na déšť, jdeme ven a všimněte si, že když jdeme ven a píšeme J na chodník, tak je to úplně jiný úchop, úplně jiná manipulace s tou psací potřebou. Pohyb vychází z ramenního kloubu, už to není jenom ten malý, takže naším cílem je děti rozvíjet v podstatě komplexně.
zase pravolevá orientace, další grafomotorika. Navíc nás ještě, když tady máme třeba konkrétně J jako jablíčko, tak my tady máme jablíčko hned dvakrát nakrojené. Můžete s dětmi taky otisknout, rozkrájet jablíčka, otisknout je a třeba obtahovat, nebo my jsme si pokládali nějaké různé předměty na zem a zase jsme je potom křídou okreslovali, nebo to můžete dělat na velkém papíře, kdy taková ta role toho papíru natažená po celé třídě, děti to hodně baví. A všimněte si, že už tady píšou, takže už vlastně u toho prvního písmenka my po dětech chceme, aby psali, aby si naučili se používat tady ten prstík, kdy tady na těch linkách máme tečky, odkud se začíná psát, ale pokud já mám linky bez teček, tak je to vlastně začni psát tak daleko, jen na vzdálenost jednoho prstíku. A zase nějaký metodický komentář a tady s modrým brůžkem, s brýlemi, s ikonkou brýlí, vlastně se dostáváme k takovému zásadnímu textu. Text je pro všechny začínající čtenáře i nečtenáře. Tady nám paní učitelka přečte celý ten text a děti ho sledují. Protože se učí písmenko J, my jsme jim tam písmenko J zvýraznili, označili jsme je, to je taková červeno-hnědá. Nechtěli jsme, aby to bylo červené, ale k tomu podzimu nám to tak sedělo. A všimněte si, že tady dole už nám skončilo v posledních řádcích, takže mi zase jako další nabídka k tomu, jak pracovat s tím textem, je, že asi tady děti můžou sami vyhledávat a to je obtáhnout. Potom je vracíme k tomu textu na základě nějakých úkolů a vlastně na základě přečteného textu si nakreslí Ježka a jeho potravu a ještě škrtnou obrázek, který není pravdivý. A vlastně děti by si měly sami už vyvodit, že vlastně Ježek s jablíčkem je nepravdivý, protože toho najdeme jen v pohádkové knížce. A zase, pokud máme čas nebo dopracovek, můžeme jít ven a vytvořit nějaký úkryt pro Ježka nebo případně vytvarovat písmenko J z větviček. A na konci týdne, pokud děláte týdenní plány, můžete si tam dát i jako do týdenního plánu rovnou vyhodnocení tohoto cíle, držím správně psací potřebu. Justy, jak jsme na tom s těmi venkovními aktivitami? Ano, tady jsme vám chtěli dát malou ukázku toho, co můžete s dětmi zažít a jak obohatit svoji výuku, pokud budete pracovat s tímhle krásným novým slabikářem. Protože on nejenom, že přináší spoustu nového do toho, jakým způsobem s dětmi se učit číst a vůbec pronikat do toho čtenářství a do textů, ale dává vám příležitost, jak i podpořit psychickou pohodu a zdraví dětí tím, že se fakt víc hýbou, pracují rukama, nasycují své smysly. A to, jak Markéta naznačila, nejenom tím, že je zvednete z lavic, ale ideálně se s nimi dostanete ven. A v září většinou bývá ještě teplo, sucho, tak je ideální vyrážet. A tady vidíte pár příkladů, abyste si udělali takovou jako představu toho, že opravdu jsou to různorodé aktivity. Nejde o to jenom jít si napsat ta písmenka na chodník před školu, ale jde o to, aby jsme děcka, která mají spoustu fantazie a kreativity, tak jsme jim dávali úkoly, které opravdu je obohatí. Ale naopak děti, které mají rády to jasné zadání, tak si tu grafomotoriku mohou zkusit na tom chodníku. Skvělé je zkoušet písmenka naživo ve velkém. Markéta mě naučila geniální věc, pokud máte někde u školy bezpečné parkoviště, kde ty auta dlouho stojí, tak vyrazit tam a hledat písmenka a znaky a tvary, protože to zvlášť některá část třídy prostě miluje. A stačí na začátku chodit na malinkaté aktivity a postupně to prodlužovat tak, jak si na to děti a celá třída zvyká. A všechny tady ty popisy, aktivit a fotky a někdy i videa budete mít v interaktivní části. Takže máte oporu, abyste věděli, co a jak venku s dětmi dělat. Justy, a my tady máme ještě ty 2 větvánky a vlastně jsem vůbec neříkala, jestli bys nám mohla komentovat, co to je větvánek a proč si ho máme vyrobit. Ano, vy pravděpodobně jste zaznamenali v samotném slabikáři ilustrovaného větvánka, která právě naše ilustrátorka udělala úplně nádhernou kresbu a máme takového maskota a nádhernou duši celého slabikáře. A my bychom byli moc rádi, aby jsme vás motivovali, abyste si vyzkoušeli s dětmi, aby každé dítě si udělalo svého větvánka třeba do penálu
a časem, abyste mu udělali i parťáka Y, takže tvrdé I. A tady vidíte dole v rohu vlastně měkké a tvrdé I, které může mít obličej, nemusí, ale v některých třídách se tomu učitelé věnují a fakt udělají nádherné i jednotlivé kostýmy a oblečení a doplňky zvířat svým větvánkům. Větvánek nám vlastně je v roli toho průvodce celého slabikáře a my se třeba i jenom na té větvičce, je hrozně fajn, že může zažívat všechny ty příběhy s dětmi, takže si ho bereme ven v kapse a vlastně, když se přijdeme do třídy, tak si ho strčí děti do penálu a já jsem se dívala, že moji třeťáci ho tam ještě pořád nosí, protože s větvánkem se prostě naučili učit a věří, že prostě do toho penálu patří. No a když se ztratí, tak je to úplně jednoduché, můžeme si kdykoliv snadno vyrobit nového jeho kamaráda. Takže to bude větvánek 01, 02, 03 a v pohodě děti ho milují stále stejně. Právě není dobré ho dělat jako velikého, aby se ten dětem vešel do kapsy, do penálu, do tašky, aby to mohl být fakt parťák na každý den. Tak já mám tady teď ukázku kratoučkého videa, která nás tam provází. Justí je natočila s vlastními dětmi. Možná je už znáte z Učíme se venku, ale ta videa nejsou určená pro to, abychom je pouštěli dětem. S dětmi to máme zažít a abychom věděli, jak na to, tak vlastně my si je jako učitelé v elektronické verzi naposloucháme, ukážeme si ten nápad, protože mnohdy pro nás je jednodušší si pustit kratoulinké video a vlastně nemusíme u toho číst nějaké dlouhé metodiky. Tak pojďme si poslechnout úplně jednoduchou aktivitu na L jako list. Takže krása, to jsem si nemohla odpustit, moc mě baví Vítek. Takže ještě jednou opakuji, ta videa nepatří pro děti, je to pro nás, aby jsme tam vlastně se hodně inspirovali. Jak se budeme inspirovat v grafomotorice? Grafomotorika má takový malinko netradiční vzhled, je to velikost A4 a tady v rohu je vlastně výsledek, kam bychom chtěli dojít. Neměla by grafomotorika probíhat tak, že dětem řeknu běžte a pracujte si, udělejte si stranu 11, ale já si zároveň tuhletu stranu otevřu taky a budu to kreslit na tabuli a s dětmi současně kreslíme a řekněme, teď si vezměte, já nevím, můžeme opakovat i barvy, takže vezměte si třeba červenou pastelku a připravíme si velikonoční. Můžu jenom, Market, tady psali lidi, že neslyšeli zvuk. Takže nebyl slyšet zvuk u toho videa, takže tam nevím, co se za to se omlouvám. Ale je možný, že to... Elektronické, já jsem možná zapomněla sdílet ten zvuk, když jsem to tady začala. Ale... Že asi vlastně nebyl slyšet ten zvuk, tak jenom jestli... Mám to pouštět znova? Ne, když tak si můžete, nemusíte, ale jenom chci říct, že pokud mají zájemci nebo někdo zájem o to si to poslechnou, tak jsou třeba i k dispozici 30denní online verze zdarma, takže tam se můžete podívat na elektronické verze a nějaké namátkové videa. Tak to jsem chtěla jenom se omlouváme, jo? Jinak je to v pořádku. Děkuju. To se omlouvám, pravděpodobně je to chyba u mě. Každopádně tady máme, jakým způsobem teda ta grafomotorika, takže bychom tady měli doplnit všechna vajíčka. Chceme, aby děti pracovaly s tím prostorem, aby si sešit nenakláněli, aby se k němu, my je můžeme řídit, jestli budou ten pohyb dělat ve stoje, nebo si k němu postupně sedneme, nebo máme zatím zvednutý loket, pak už třeba spodní řadu uděláme vajíčka, že mají děti už loket na lavici a už jenom správně drží psací potřebu a píšou. Psát můžou tužkou, pastelkami nebo fixami. Možná se hodí pohlídat, aby ty fixy se nepropíjely, ale určitě z důvodu nácviku toho tlaku tak je fajn používat i fixy. Toho se nebojte. Ze začátku děti mají už na stranách jako předkreslené a vpisují do nějakého tvaru. A tady na závěr ty shrnující obrázky, kdy my jako učitelé se díváme na ten konečný obrázek a zase společně se snažíme s dětmi postupně kreslit například loď, tak já bych začala asi tím lichoběžníkem, takže bych řekla dětem, vemte si modrou pastelku a zkuste trefit, aby to bylo široké,
téměř od kraje ke kraji, jak to má být vysoké. Zkuste nakreslit stejný tvar, jako já dělám na tabuli. Snažte se pracovat s tím prostorem a věřte tomu, že těm dětem se to už jako časem jako daří čím dál lépe. Měňte u toho pastelky, měňte barvičky, ať je to veselé. No a tady tahle strana 35 třeba, tady ta naše ukázka je taková novinka, se kterou se nepotkáte v klasických českých písankách nebo grafomotorikách. Je to takzvaná čtverečková grafomotorika. Vychází vlastně, je to takový jako přednácek, aby se ty děti zase naopak začaly už o něco opírat, aby tam viděli ty velikost čtverců. Jsou to čtverečky 1x1 cm, takže když máte ty velké matematiky, třeba v hejného matematice, tak tam můžete si v podstatě s tím hrát podobně a zkouší děti nejdřív jenom čárky, obtahují čtverečky, pak tam do toho kreslí kruhy, dělají i větší ovály, různé lineární tvary a moc je to baví. Je to teda, máme tam i stránku s autíčky, takže to chytne i kluky. Musím říct, že je to hodně těžké, ale hodně atraktivní pro ty děti. No a vlastně tady už přecházíme do druhého dílu, to je tak kolem té zimy. Se začátkem zimy. Všimněte si, že my na děti docela rychle, hned na první straně, kdy navážeme tady na to mezi listy a písmenky, je první díl, kde jsme je seznámili s těmito písmeny a my je hned jim ukážeme celou tu řadu všech dalších písmen, těch tvarů malého tiskacího písmene a mohou si spojovat ta, která jim takhle na první pohled připadají stejná, takže třeba P spojí s P, O vypadá taky stejně, S vypadá stejně a pak si všimnou, že některá písmena ale vypadají jinak, třeba J má tečku, A má jiný tvar, tak si to tady společně vyvodíme, pak je necháme k těm malým písmenům dopsat velká a vlastně téměř hned je hodíme k tomu, aby četli celá slova. K tomu vám pomůže, když budou mít děti vyvěšenou celou tu tabuli těch písmen a vlastně tou metodou luštění, kdy děti vidí písmena na tabuli a snaží se vyluštit. A co je vlastně tady to druhé? Já nevím, jo, to je A, aha, takže to bude J, A, N, A. A přečtou Jana a hledají tady tahle ten obrázek, že by to byla Jana, tak může to být. Potom si přečte další, pana, to už je jako hodně těžké slovo, taky by to mohla být pana, nebo by to mohla být Nela. A všimněte si, že třeba je tady i víc možností. Necháváme s dětmi, aby si argumentovali, aby se o tom bavili, co by to vlastně mohlo být. Moje panenka se jmenuje Jana, tak já si to spojím. Já si spojím tu panenku s Janou, ale já nevím a myslím si, že tady tohle je pana, tak si to spojí klidně s tím, že to je panenka. Ale moje není pana, ale panenka, tak já si to nechci s tím spojit, tak si to nespojuj. Necháváme tam opravdu, aby ty děti se učili jako argumentovat, aby se o tom bavili, o tom čteném, aby to nebylo jenom takové zvládnu přečíst to slovo, ale jde nám o to porozumění toho přečteného textu. Děti některé mají potřebu si to slabikovat. My jsme vlastně už v tom prvním dílu, já jsem se tam k tomu vlastně ani nevrátila, my v tom prvním díle už jsme dělali to, že jsme s dětmi i slabikovali, že jsme i četli po písmenkách, anebo některým dětem se rovnou spojí ten obrázek slova a vlastně si luští a přečtou to jako globálně prostě celé slovo, že se už naučí ten jeho tvar. A jinak je to hodně propojené s obrázky a s ilustracemi, takže řeší, kde je netopír, jestli netopír může jezdit na kole, ano nebo ne, jestli může být na větvi, ano nebo ne. Teď tady mají přečíst ten text a napsat k tomu a pojmenovat ty děti podle významu toho textu. Všimněte si, že třeba i tam Justýna v těch nabídkách měla poskládané kamínky stejně, takže my, když jsme tuhletu aktivitu, to je vizuální grafomotorika, to je nácvik pro děti z SPU, tak já jsem to zařadila úplně schválně do slabikáře, protože si myslím, že tady tohleto je fajn procvičovat úplně se všemi dětmi, takže my si to tady můžeme taky pospojovat. Případně některé děti, když máte třeba ve třídě kamínky nebo pecky od meruněk, ty se mi hodně osvědčily, a zase kusy větviček, tak si můžou děti poskládat ty tvary stejně, můžou si navzájem dávat tady jako takové vlastně hádanky, případně když si dají ty kamínky do
a jako poskládají to stejně, a když si dají kamínky do písku, tak to zase můžou spojovat čárkami a zase znovu kreslit. Když tu stejnou aktivitu nakreslí v učebnici, poskládají z kamínků, pak to napíšou do písku, procvičují to vlastně 3krát, pokaždé to procvičí malinko jinak a mnohem více jim to zautomatizuje, mnohem více jim propojí oko, ruka, pravolevá orientace, rozhodně doporučujeme. A zase tady máme krásně celou čtenářskou lekci, kterou nás provází Jana. A zase tady N-ka jsou jenom do půlky a tady už si mohou děti vyznačovat taky, která další objeví. Vždycky, a to jsem vlastně ještě na to neupozornila, ty texty, které používala Jana Kopecká, naše kolegyně, tak jsou z konkrétní knihy aktuální, kterou si můžete koupit v elektronické nebo případně pořídit do vaší knihovničky. V elektronické verzi je tam přímý odkaz do databáze knih, kde můžete vidět, jak ta kniha vypadá, a pak zjistíte, že třeba kolikrát tu knihu už v té vaší knihovně máte, a pokud máte to štěstí a máte třeba tady ten Jinan někde v okolí školy, tak hned by vás to mohlo motivovat k tomu, abyste vyrazili ven. Ten Jinan má moc krásná písmenka, zase moc krásné listy a já ta písmenka píšu na ně. Děti to hodně baví, když vlastně začínají si skládat, nemusíme skládat první slova nebo první slabiky, tak nemusíme používat papírky, by se nám někde nelítali a nestráceli, ale je fajn, když jsme ven, vzít si fixy a prostě si to tam napsat na ty přírodniny a rovnou to tam skládat, nebo psát rovnou celé věty, skládat to tam, domlouvat se, pojďte, kdo udělá jaké slovo, abychom složili nějakou větu ve skupině. A tak rozhodně doporučuji, to jsou právě ty správné aktivity. Co ještě kromě těch listů se mi hodně osvědčilo, je třeba kaštany nebo kamínky. Kameny mají tu nevýhodu, že jsou vlastně docela těžké. A pak nám začnou v okolí školy docházet. Když je hodně kaštanů, je to taky hodně fajn. Ty si je nasušte, ale ty se zase dost utálí. Já mám plné kapsy, teď chodím s merunkovými peckami. Ty doporučuji moc, protože merunková pecka má 2 strany a když tam píšu samohlásku, takže si třeba všechna ta právě probíraná písmena, tady už jsme v 2. díle, ale třeba v 1. díle, jak jsme postupně si přibírali, tak jsme si ta písmena vždycky napsali. Souhlásky jsme měli třeba každou jenom jednu nebo 2 pecky. Na samohlásky jsem dala dětem třeba 3 pecky, takže měli třeba 3 A a vždycky z jedné strany krátké A, z druhé strany dlouhé a dávali se do nějakého látkového pytlíčku nebo do nějaké kapsy. A musím říct, že to se mi teda hodně osvědčilo. To vám doporučuji. Takže o prázdninách, až budete mít čas, až bude jejich doba, sbírejte si pecky. Ty se vám rozhodně budou hodit ke slabikáři. Tady je třeba vidět krásně tu komplexnost toho, jakým způsobem my učíme děti číst. Je tady slovo kája, mohou si to slovo z malého tiskacího děti přepíšou hůlkovým do prázdných okýnek, takže tady napíšou kája. Máme to rozdělené na slabiky, můžeme to přečíst kája, případně některé děti už třeba tady si to můžou přečíst rovnou po písmenkách k a kája. Pak si vyluští, že přes smyčku tady poskládají, co je to za slovo. Je to nějaké sloveso, které souvisí s tím míčem, takže tady zase nad to si napíšu kope, míč nebo míčem, tečka. Já si tam ještě zdůraznuju hodně, aby tam byla ta tečka, protože ta tečka nám ukončuje tu větu. Takže výsledkem je, že děti přečtou kája, kope, míčem, tečka. A tady máme zase čtení s porozuměním. Možná vás zajímají i tyhle ty sloupečky, ty možná z některých slabikářů také znáte. A my tady střídáme velká a malá písmena na procvičování čtení a ještě určitě chceme, aby děti některá slova z nich vybraná psala na linku. Můžeme si to zase, záleží na naší kreativitě a na našich zkušenostech. Pojď, přečti mi třeba celý sloupec pod kosem, pojmenujeme si i ta zvířata, kdo je hodně aktivní, může si tam ta slova ještě k tomu napsat, k tomu obrázku, nebo
třeba napiš mi všechna slova, která jsou pod kozou, takže potom si to tady přečtou a napíšou ta slova sem už na tu linku. A tak různě to vlastně můžeme přizpůsobovat a gradovat náročnosti každému dítěti, tu náročnost každému dítěti individuálně. K metodě badatelské se nám hodně hodí pracovat s otázkami, tak my tady máme začátky otázek, kdy chceme, aby děti se dívaly na obrázek a tvořily věty. Kdo jede na saních, nebo kdo běží vedle saní. A už tady vidíme toho pejska, nebo kdo sedí na suchém stromě. A už pojmenovávají straku. Tady bych zase zpátky chtěla upozornit na naše nádherné ilustrace od Ivany, protože jsme chtěli, aby už na první pohled to nebyl jenom nějaký pták, ale abychom rovnou mohli určit. Jo? Takže tady vidíme, že ten pták už je jako třeba straka, takže my chceme, aby ta zvířátka a ty předměty vypadaly jako živé, tak jako ve skutečnosti a přitom nestratili na své atraktivitě a to se jí moc povedlo, že pořád jsou ty obrázky plné takového humoru a nehraničí nám to s žádným kýčem, naopak, je to krásně realistické. Co můžeme ještě dělat venku, Justý? Ano, já nevím, možná pak jenom prolítni chat, prosím, že tam jsou otázky ještě na délku textu, pravděpodobně u toho Jinanu. Tam možná zmíním, že opravdu to je text, který čte učitel a následně s ním děti pracují. Není to text, který by četli děti, ale některé už to třeba zvládnou. Ale možná to si proskenují chat, Markéta, a já když to budu pouštět, reagovat. Tak se ztratím, protože já tady vlastně tohle sdílím, takže jestli ano, tam nějaké další otázky, tak mě klidně říkej. No, tak je tam otázka na délku textu, právě u Jinanu, jestli to není na děti moc. Rozhodně ne, protože tady vlastně se všemi texty, které tam jsou, tak pracujeme s dětmi jako s nečtenáři, takže my vlastně po nich opravdu nechceme, aby to ty děti četly, ale naopak ta paní učitelka nebo pan učitel je vlastně provází tím textem, postupně se doptává, klade jim tam ty otázky, motivuje k nějakým dalším aktivitám, které jsou s tím textem spojené. Jsou to metody, využívající metody kritického myšlení, RVCT, navazuje nám na to i ta čítanka krásně. Tohle je obvyklá metoda. Naším cílem není to, aby děti četly úplně jako vzorově na hlas, ale chceme, aby děti rozuměly tomu čtenému textu, aby šli do hloubky, aby věděli, proč to tak je, aby uměli vysvětlovat jednotlivá cizí slova a tak. Super, moc děkuju. Já doufám, že pak na otázky bude prostor na závěr, ale teď se vrhneme na ochutnávku venku, kde jsme vám vytáhli zase pár aktivit, které nabízíme pro učitele a jsou to krátké rychlovky, protože si uvědomujeme, že ne všechny děti jsou zvyklé chodit ven na dlouhé badatelské lekce i v zimě. Takže tady můžete vidět například pozorování a kreslení vloček, protože ty sice můžete jít kreslit kdykoliv, ale je skvělé je propojit s tím, když opravdu nasněží a vy dáte dětem lupy nebo ještě lépe kapesní mikroskopy a zkusí si pozorovat nějakou tu vločku nebo vyfotit, aby pak ve třídě ty fotky zvětšíte. A děcka najednou zjistí, že opravdu vločka je šesterečná. A velmi často děti, když mají nakreslit vločku, tak kreslí osmičetnou, ale jakmile zažijí si tady ten pozorování přímo v terénu, vyzkouší si to několik dětí ve třídě na různých vločkách, tak najednou fascinovaně zjistí, že opravdu jsou jenom šestitečné. Další vidíte příklad dokreslování, které zase známe z těch klasických buď grafomotorik nebo učebnic slabikářů. Ale jakmile to přetáhneme ven, tak zvlášť u některých typů osobností dětí obrovsky jako vzroste motivace, protože musí doběhnout pro ty kamínky, zvedá, je to akční. A navíc rozvíjíme nádherně prostorové představivosti toho dítěte daleko víc než na té jedné A4. Takže je to nádherné propojení s matematikou a předmatematickými dovednostmi. Vlevo dole vidíte
takovou nadílku pro zvířecí parťáky, protože my bychom byli moc rádi, kdyby slabikář rozvíjel i senzitivitu a citlivost dětí vůči přírodě a třeba právě zvířecím sousedům, které máme kolem sebe, ať jsme ve městě nebo na vesnici. Takže třeba v době Mikuláše, kdy děti očekávají, že budou dostávat nějaké dobroty, tak my je chceme vybídnout, aby oni sami přemýšleli, co a komu v okolí školy můžeme nabídnout. Ať je to krmítko, ať je to nějaká lesní zvěř, pokud máme blízko les, nebo něco dalšího. Zamrzající bubliny je to krásná taková badatelsko pracovní činnost, protože ne vždycky to vyjde, takže je tady nádherná práce s chybou. Chce to, aby bylo alespoň -5 stupňů po ránu, takže třeba dneska tady u nás by to ještě krásně fungovalo a ideálně, když vám ještě do toho svítí slunko, anebo použijete čelovku, aby děcka viděli krystalizaci v přímém přenosu a pokud se to povede, tak je to zase nádherný zážitek nejenom pro ty prvňáčky, ale třeba i na 2. stupni. Na tom menším obrázku dole vidíte sníh a děcka tady badatelsky odhadují, kolik vody je tady v tom množství sněhu. Takže my tu sklenici nabereme venku, můžete ve skupinách nebo každý sám, doneseme do třídy a pozorujeme, kolik sněhu se roztaje. A je to zase takové to delší pozorování, pracujeme tam s tou badatelskou otázkou, vyhodnocením a tak dále. A poslední obrázek vpravo dole je testování, jak čistý sníh je kolem nás. Můžeme udělat zase badatelsky různé vzorky blízko silnice, blízko školy, v lese, na hřišti, podle toho, kam máte možnost dojít. Ty vzorky si děti označí, takže tam zase vidí to, že potřebují opravdu si něco napsat a nechají roztát klidně přes filtrační papír nebo obyčejný kapesník a potom vidí, co tam roztálo. Klidně. Tady máme ještě další stopy. Ano, stopování a vůbec pobytová znamení, ty můžete dělat celoročně, ale zase v tom zimním čase, kdy nemáte olistěné stromy, máte sníh nebo máte bláto, je to geniální příležitost stopovat, kdo kolem vás žije a na to navázat, co teda ty zvířecí sousedé potřebují, jaký úkryt, jaké jídlo. A nebo pokud máte takovou kreativní třídu, tak je nabádat, aby zkusili nějaké stopy sami vytvořit a vymyslet, jaké zvíře to bylo. Dole uprostřed vidíte ty doplňování tvarů, na které vás upozorňovala ve slabikáři Markéta a tady je ta ukázka, když to vytáhnete ven. Buď to můžete kreslit křídou na chodník, anebo takhle 3D s různými přírodninami, což zase vyžaduje mnohem víc výzvy pro děti. A poslední vpravo dole jsou oblíbení enti, oživlí stromy, se kterými děti mohou vést rozhovory, jak se jim prožívá zima, kdy se začnou budit a tak dále. Já jsem tady na tyhle enty, my jsme s dětmi povýšili ještě, potom jsme to vlastně třeba i se staršími, když jsme četli četli jsme v rámci čtenářské dílny každý svou knihu, tak si tam vlastně vybral jednoho hrdinu z té knihy, kterou právě četl a protože venku právě krásně natával sníh, který dobře drží na těch stromech. To je vlastně hodně zvláštní, že pro nás je zajímavější ten sníh, když není úplný prašan, protože s prašanem není taková velká legrace, jako když tady třeba už taje. Tak nám krásně držela na těch stromech a my jsme si je nazdobili jako hrdinu z knížky a děti potom o nich psali i příběhy, takže se nám to vlastně krásně propojilo i to venkovní učení s tím. Co ještě můžeme dělat? Tady chceme vás motivovat, abyste si pořídili krmítko. Buď nějaké koupené nebo ideálně vyrobené. Nám se osvědčilo pozvat nějakého rodiče nebo prarodiče, strejdu, pana školníka, někoho, kdo může dětem pomoci s nějakou buď skládačkou, anebo jednoduchým krmítkem, ale děcka tam mají nějakého toho odborníka a mají ty nástroje a to zase patří do té práce a do toho rozvoje. Tady chceme motivovat i městské a velkoměstské školy, aby se nebáli chodit ven, protože naopak se k těm zvířatům dostanete často blíž, než třeba vesnické, kde ty zvířata mají z lidí přirozeně velký strach, ale v tom městě už jsou takové víc ofrklé, víc zvyklé, takže tady si je můžete prohlédnout. Vybavte se dalekohledy. Čím menší děti nebo
méně zkušené pozorovatele, máte menší zvětšení, jim dejte, aby zažili úspěch a mohli pozorovat a případně si pořiďte nějaké jednoduché určovací klíče nebo si je můžete stáhnout na Učíme se venku. A jdeme na poslední stránku k zimě, kde tady jenom poslední nějakou nabídku tvoření. Tady jsme vytvářeli ledové vitráže, které děti malovaly. Malovali jsme na sníh, jak o tom mluvila Markéta. Je to vlastně skvělé. Děti možná vnímají sníh, co jako je v tom změna. Ale když je prašan, tak jdeme vlastně pozorovat ty vločky, protože nic moc jiného nemůžeme. Když je vlhký, tak můžeme něco modelovat nebo dělat nějaké pokusy. A když je taková ta krustička na přemrzlém sněhu, tak se na něj nádherně maluje, třeba přírodníma barvama. A pokud náhodou sníh nemáme, vyrážíme zase na chodník, na tu naši největší tabuli a malujeme třeba blátem, jílem a pozorujeme, jak dlouho to tam vydrží, jak je to odolné. No a v tom předjaří, právě na konci druhého dílu, vás chceme motivovat k tomu, abyste pozorovali pupeny, které za chviličku začnou se radikálně měnit a je skvělé, když si děti označí s tužkou jednu větvičku a vrací se k ní opakovaně, nebo už si něco zkusí zasadit a dáte si to do třídy, pak to dáte do nějakého venkovního záhonku a to je vlastně nádherná taková linka, jak propojovat to učení uvnitř a venku a nedělat to jako nějaké oddělené činnosti. A poslední obrázek nás má motivovat k tomu, aby jsme i v zimě zkoušeli myslet na náš i dětský well-being a užívali si venku taky jenom takovéto bytí, odpočívání, žasnutí a třeba jenom dýchání nebo příjemnou procházku, protože i to nádherně zregeneruje jak tělo, tak hlavu a pozornost dětí a oni se pak ve třídě po návratu chovají úplně jinak. Já bych pořád ještě chtěla Justy říct, že si vlastně ke každým těm aktivitám, které my tady vidíme na fotkách, vymyslela krásně jako lekce. A chtěla bych vám říct, že Justýna, kromě toho, jak nám tady říká, zkuste s dětmi tady to jenom samotné bytí, tak ty děti vlastně si to potřebují zvědomit a zvnitřnit a vědět, co vlastně právě teď dělají. Tak každou tu venkovní aktivitu Justina rozepsala, má k ní cíle, má tam ten důvod, co se touhletou aktivitou učíme. Že to není to, že jdeme ven a budete tam něco dělat. Ale my tam jdeme ven a vědomně děláme nějaké aktivity a zvnitřňujeme si to, učíme si to pojmenovávat. Jaký vliv na mě má, když si kápnu studenou vodu na ruku, nebo když si ji kápnu za krk a udělám si to záměrně a pozoruju to, co to se mnou dělá. Nebo popisuju svoje pocity, když si takhle stoupneme se zavřenýma očima a vnímáme ten obzor, za kterým nám tam buď to vychází, no myslím, že západ asi ve škole moc nezažijeme, ale že třeba tam sledujeme to slunce a popisujeme, co to s námi dělá, jaký to má na nás dopad a vědomě s tím s dětmi pracovat. Takže to je taky další věc, která je naprosto báječná, kterou máme právě v té elektronické verzi, kterou v papírových knihách prostě nenajdete, tam se nám to nevešlo. Děkuji. A já jestli můžu jenom jednu otázku na dalekohledy z chatu od Jany. Určitě doporučuji například Decathlon nebo Lidl a hlavně je fajn si uvědomit, že vy třeba na tu třídu vám stačí 1-2 dalekohledy, které zase vy opatrujete, než se ti děcka s těma venkovníma pomůckama naučí pracovat a vy ho půjčujete právě těm pozorovatelům a během té vycházky si to každý půjčí a pak si třeba uděláte pozorovatelnu na okně ve třídě a tam může k tomu přijít kdokoliv. Takže nebojte se toho, stačí vám klidně jeden. Dobře. Takže my potom přejdeme k tomu jarnímu dílu, zatímco v prvním díle jsme s dětmi četli i psali velkým hůlkovým písmem tiskacím. Vlastně ve druhém díle už jsme měli malé tiskací a teď jsme v třetím díle, kde dětem už ukážeme, jak vypadá vázané písmo. Já tomu říkám prostě běžně psací, protože proč si to dělat složitěji, pojďme používat ten jazyk, ten dětský jazyk, takže říkám tomu taky normálně běžné psací písmo, protože přece jenom, i tam to taky píšeme, ale prostě rozumíme si.
Tohle je písmo, které děti vidí, nemají to psát, nemají to přepisovat. Pro nás stále zůstává velké tiskací písmo jako ten vyjadřovací prostředek, jako to, když děti mají zapisovat svoje zážitky nebo vyjádřit svoje pocity nebo napsat větu, tak stále ještě píšou velkým tiskacím písmem, i když už začínají dělat ten nácvik toho psacího písma, a toho vázaného. Zatím jenom na to čtení to používáme v té formě luštění, kdy to srovnám s tabulí písma, kterou za chvilku vám tady naše kolegyně z SPN nabídne, kterou si potom můžete k tomu taky koupit. Takže se zatím děti dívají a snaží se vyluštit, co to vlastně je za slovo napsané tím vázaným písmem. Podívejte se, jak tady krásně čteme. Kromě písma čteme i obrázek. Čteme a popisujeme, co se tam děje. Vlastně tady máme 2 identické obrázky a chceme po dětech, aby hledali ty rozdíly. Podívejte se na ty zajíčky, co dělají v zimě a co se děje na jaře. Aha, oni už nám tady ožili, už se tam něco děje, pravděpodobně budou chtít vylézt nahoru. Tady už nám vznikla nějaká další nová propojka. Pravděpodobně tady někdo asi už potom chtěl někam lézt. A sledujeme, kdo co dělá. A další specialita našeho slabikáře, používáme slovesa. Nejenom, že popisujeme předměty, ale my tam píšeme slovesa a děti je mají hledat v tom obrázku a pokračovat a tvořit s nimi nějaké věty. Co se děje skutečně na tom obrázku. Takže probouzí se, kdo se tady probouzí. Tady se probouzí zajíci, ale vidím, že vlastně i ty krokusy se probouzí. A tak. Používáme kromě klasických krásných českých textů nebo z nějakých těch současných textů, tak tam používáme i třeba tady pranostiky. A nebo tady máme krásné česká říkadla, tady tyhle jednoduché písničky. Zase děti k tomu vracíme, abychom taky na ně nezapomínali. Čteme tady k vyvození měkkých a tvrdých se nám hodí ten měkký větvánek, to měkké íčko a tvrdé íčko, jeho kamarád a případně, když to začneme číst a chceme to sledovat, ten rozdíl, význam toho slova, když tady máme sedy a sedí, tak si děti připraví tvrdý kamínek a měkkého plišáka a snaží se si to jako zvizualizovat. Víme, že to ještě není učivo 1. třídy, ale proč si to u toho neudělat? A klidně, když se to naučí, tak se jim to do toho 2. ročníku bude hodit, jenom to prostě těm dětem nebude jako nějak hodnotit, bude to jejich věc, kdy my na tom budeme sledovat tu změnu toho významu toho slova. Takže třeba tady máme vody a vodí a doplň to vhodné slovo. Jirka vodí psa do parku a zase já nechci, aby mi sem napsal tohleto slovo tím vázaným písmem, ale chci, aby mi to napsal velkým tiskacím. Jirka vodí psa do parku. A co tady další aktivity? Tak a už se blížíme, teď trochu přeskočíme, ale o to lépe se nám budeme připraveni. Na jaře je opravdu jako geniální čas vyrážet s dětmi ven pravidelně, takže zkuste si tu třídu tak na to postupně navykat a od září chodit fakt klidně jednou týdně, jednou za 14 dní. Protože tam se děje nejvíc změn. I ty děti většinou ve třídě cítíte, jako jsou plné energie a potřebují ji vypustit. A venku to bude nejsnadnější, takže pozorujte opět pupeny, můžete z nich vyrábět taková okénka, kterýma děti sledují nějaký kus přírody, nebo si uděláte papírová okénka a tím zase zaměříte pozornost dětí na to, aby něco pozorovali, nějaké detaily v té přírodě, která na první pohled je vlastně neživá, ale ono se tam toho začne strašně moc dít. Klidně můžeme dál. Markéty, jestli tě můžu požádat. Super. Tahle skupina aktivit nás má soustředit na to, že ven nejdeme vždycky jenom třeba trénovat grafomotoriku, psaní, písmenka, ale také opravdu zapojit to tělo, protože děcka ho potřebují unavit, rozvíjet, takže vemte ven gumu, můžete skákat a přitom nějak rytmicky si říkat, můžete objevovat, jak tlusté jsou stromy, to je velmi oblíbená aktivita, kdy děti pobíhají a zkoušejí a zase to pracuje ve skupině, takže ty vztahy
vztahy tam krásně se mohou vyčistit. Máte dostupné zase zásobu přírodnin, takže můžete vlastně dělat nějaké takzvané lesogramy, které nás inspirovalo Muzeum Hříčany a jsou součástí slabikáře, takže můžete je vytvářet venku ve velkém a nebo si můžete s dětmi, pokud to už teplota dovolí, dělat takzvané zvukové mapy. Takže každé dítě si na nějakém domluveném území vybere jedno místo, kde je mu dobře, tam si sedne nejprve třeba na 30 vteřin, když jsou to neposedové, pak třeba na minutku a ke konci školního roku můžete klidně dát 5 minut poslouchání a jak děcka zaposlouchají se, co kolem slyší a mohou to zakreslovat, nebo kdo zvládne, tak už si nějaké ty zvuky může i zapisovat, tak nádherně prohlubují tu citlivost k místu. Já teď vlastně na to navážu, i třeba co se týká předmětů, tak my jsme sice napsali slabikář, ale už tady, jenom když se dívám na tyhle ty obrázky, tak já tady vidím hned 3 předměty minimálně, takže tady vidím pracovní činnosti, vidím tady tělesnou výchovu, vidím tady český jazyk, určitě i normálně výtvarnou výchovu. Nebojte se s těmi dětmi strávit i delší dobu venku a nemusíte všechno zvládnout jenom v rámci českého jazyka. Musím říct, že některé aktivity, ten slabikář je tak jako prošpikovaný tady těmi nápady. Nebojte se do toho zapojit ke spolupráci i paní vychovatelkou, takže co nestihneme my, tak může paní vychovatelka dokončit, nebo naopak, co nestihne paní vychovatelka, my to můžeme v rámci výuky nějakým způsobem ještě víc doladit a dotáhnout dokonalosti. Tady bychom vás chtěli nalákat na to, aby svátky jara jste opravdu také táhli ven, ideálně třídu opakovaně, nebo alespoň ty přírodniny do třídy, protože to, že tady máme nějaké výrazné a důležité svátky v našich tradicích, tak jsou velmi napojené na tu přírodu a je fajn tohleto dětem propojovat. Takže můžete si vyzkoušet kreslit blátem na papír nebo na vyfouklá vajíčka, které pak, když to bahínko zaschne, tak děcka milují to vyškrabování a často i dospělák je překvapen, co děti vyrobí. Nebo můžete taková minimalistická věc, kdy si vystříhají děti šablony, nebo vy jim to vytvoříte, pokud byste jim nedůvěřovali, ale nechte to na nich. A vyrazíte ven a děti zdobí kraslice pomocí přírody. A zase je to pobíhání, stačí vám 10 minut takovéhle aktivity, něco nafotíte, něco si o tom povídáte a můžete jít zpátky, ale děcka jsou občerstvené. No a geniální je spojit pozorování pupenů do tvoření s větvičkami. Takže děti si nastříhají nějaké ohebné větvičky, což zase na jaře je téměř každá dřevina. Můžete se domluvit s panem školníkem, co potřebujete ostříhat, abyste mu rovnou i pomohli s jeho prací a potom mohou sestavovat různé ptáčky nebo tady zajíčky a navíc některé třídy si to ještě rozpohybují a dělají nějakou dramatizaci, nějaké divadlo anebo i to naanimují a udělají video. A vpravo dole to je taková specialita pro období, kdy Velikonoce jsou pozdě, což letos zrovna, myslím, vyjde, a kdy už jsou první lístečky, první květy a vy vezmete vyfouklá vajíčka nebo uvařená, na to si dáte vrstvu nějakého průhledného lepidla, my jsme používali Herkules, na to si děti nakladou normálně čerstvé natrhané lístečky a překryjí další vrstvou a nechají zaschnout. A jsou z toho pak nádherná přírodní vajíčka. Děkuji, to je krása. Tady na tom slajdu jsme vás chtěli namlsat doslova, abyste nezapomínali na všechny smysly dětí. Takže abyste je, když je vyšlete ven, tak než začnete tam něco hodně složitě a soustředěně vytvářet, tak abyste zapojili jejich smysly. Takže aby vnímali barvy, vůně, a k tomu si třeba udělali vlastní přírodní voňavku. Složíte si picí kelímek, už to je krásná výzva pro děti a pak si ho děti šetrně nazbírají nějakou svoji speciální vůni, můžou ji pojmenovat, popsat. Je fajn tady tu aktivitu dát ve chvíli, kdy už je opravdu hodně květů a zase mluvit s dětmi, proč neutrháme úplně všechny, protože tady máme nějaké hmyzí sousedy. A pokud můžete,
tak moc doporučuji i dětem ukázat, co a kde mohou a nemohou ochutnávat. Takže právě pokud máte zahradu, na kterou chodíte jenom vy, nechodí tam psy, a máte nějaké bylinkové spirály, tak ukažte dětem, jak úžasná je svačina s rozkvetlým chlebem, jak čaje si můžete dělat z bylinek. Vlastně vtáhněte tu přírodu i do všech smyslů, které děti jen mohou. A můžeme na další, kde jsme chtěli ukázat, a já jsem moc ráda, že mě dodala Markéta odvahu vlastně dětem hnedka v první třídě ukázat i tyhle ty náročnější znaky, se kterými oni se rozhodně budou potkávat, ale my bychom se neměli bát jim je ukazovat a nechat je poznávat. A to nejenom tou rukou, ale i tím prstem v bahně, v hlíně. A potom děcka vyběhnou a zkusí hledat nějakou spirálu v přírodě. A jsou dost často vidět v květech anebo v šiškách. No a když už nazbíráte šišky, ať jsou modřínové nebo borovicové, tak můžete rovnou další badatelské činnosti a odhadovat s dětmi, jak reaguje šiška na vlhkost. Tady uprostřed dole vidíte vlhkoměr, kdy vy zavěsíte šišku někam, kde moc neprší a děcka vidí, jak se otevírá a zavírá podle vlhkosti, anebo ji rovnou hodíte do vody a sledujete, za jak dlouho se úplně zavře. A můžete badatelsky objevovat, proč to ta šiška dělá. Na to máme právě tu celou badatelskou lekci v 3. díle Slabikáře. Takže tady vidíme krásně, jak nám to na sebe všechno navazuje. Všimněte si, že už jsme sem zapojili i čítanku, takže můžete s dětmi už začít číst další texty, které, pokud se to čtení vás tak zaujme, takže můžete určitě s tím pokračovat, můžete to mít i víckrát týdně. V písance ze začátku píšeme jenom velké tiskací. Co je tady ještě specifikum? Máme vždy tvary pro leváky vlevo, pro praváky vpravo a nemusíte dětem, pak už rovnou celé třídě řeknete leváci, pište si ten tvar, který je zleva, praváci, pište si ten, co je tady vpravo. Zrovna tady u těchto písmenek nemáme nějaký jiný směr, ale jinak to určitě je důležité. Všimněte si, že když se začínáme psát tím malým tiskacím písmem, tak z mých zkušeností ve třídě jsou tam děti, které ještě nedávají ten přechod na to, aby psali dvěma typy písma, jo? Aby psali i velkým tiskacím, i malým tiskacím, zatímco někteří dravci už to chtějí. Takže tím, že já mám to stejné písmeno na jedné straně pod sebou současně, tak já můžu říct, že prostě, já nevím, ty děti, kteří jako vidíme, že mají problémy s tou grafomotorikou, špatně se jim drží tužka, nebo prostě nestíhají, tak ti si napíší jenom ty horní 3 řádky, ti dravci rychlejší, tak už ty motivujeme k tomu, aby napsali i to spodní a mohou klidně používat a psát tím malým tiskacím písmem. V podstatě je to ty písma jako Comenia Script, takže můžete úplně klidně tímhletím písmem psát a používat je. U nás je to vlastně už od druhého dílu, to znamená někdy od listopadu už mohou děti psát taky tím malým tiskacím písmem. Na konci druhého dílu písanky přecházíme tady na ty vázané tvary. Nejdřív učíme zase ve velkém, potom je učíme do linek, různé kličky vlnky a potom už začneme psát jednotlivá písmena, ale pořád ještě připomínám, je to písmo, jakože vlastně my se učíme jakoby to jako kreslit, jo? Že vlastně se snažíme ten tvar napodobit. Jde nám opět o pochopení toho tvaru, toho směru a ne o naprostou dokonalost, aby všichni měli stejné písmenko. Naopak chceme, aby na té stránce si zvýraznili to písmeno, které se jim povedlo, udělali si u něho třeba korunku nebo srdíčko, jakože je to král té jedné strany, ten nejhezčí tvar. Snažme se vyvarovat toho, abychom děti hlídali a dělali jim z toho červené peklo. Hlídejme si to. Kompletní celou řadu psacího písma s velkými, s malými písmeny, psaní ve větách, to už jsem vlastně přesunula do 2. ročníku, kde po dětech
já už chci, aby psali tím vázaným písmem, takže o to nepřijdou, jenom je to malinko posunuté a vychází nám to prostě s tím slabikářem, nebo vlastně už posouváme to do 2. ročníku. Můžu ještě, Market, Ano, tady byl ano. dotaz, aby jsme k těm písankám Ano. zodpověděli. Slovo prosí je pro prvňáky docela obtížné k přečtení. Můžeš k tomu něco k písankám, jak tam bylo to prosí, že bychom hned odpověděli? Tady prosí, no. Slovo prosí je pro prvňáky docela obtížné. Tak jenom jestli... V podstatě všechno čtení je pro Přečtení. děti obtížné. Někteří to zvládají, někteří to nezvládají, jedeme po písmenkách. O, S, I, vysvětlíme si to a tak to vlastně konkrétně tady v té písance prostě opíšou. Takže si je přečtou a opíšou vedle toho. Takže je to taková vlastně jakoby omalovánka pro ně. Takže já bych se toho nebála, naopak. My se snažíme ty děti jako, ať se toho nebojí a jako nezatajovat jim, že existují jako složitá slova, protože my prostě používáme složitá slova, takže jim je předložíme a necháme je, aby si to sami nějakým způsobem prostě vyluštili. A ještě prosím jednu tady informaci ještě četu. Také jsem zatím nepochytila žádnou metodickou řadu. Otevřené slabiky, 1 zavřená. Jo. Ano, necháváme dětem, aby si to přečetli, vlastně se nám tam prolíná se nám tam slabikovací metoda a prolíná se nám tam i genetika. Takže vlastně pro nás je to čtení o to porozumění toho významu a ne o nějakém jako systematickém jakoby nácviku. A ještě teda poslední tady mám. Doteď jsem neučila děti psát malými tiskacími písmeny, jen jsem se s nimi seznámila. Je důležité, aby to uměli? Podle toho, jakým způsobem se učí u vás na škole, pokud se u vás na škole učí už od 1. třídy angličtina, tak v angličtině prostě se tam setkají jenom s těmito písmeny a i učitelé angličtiny. Já vím, že třeba moje vlastní děti se v 1. třídě učili malým tiskacím písmem psát v angličtině a mně to přišlo vlastně jako nedůstojné, proč je to nenaučíme my v našich českých hodinách, takže jako já to těm dětem nezatajuju a jako nechávám je, ať se opravdu jako s tímhletím setkají. Děkujeme. Interaktivita je naprosto, musím pochválit, SPN se krásně podařila, kromě toho, že tady vlastně máme celý ten obsah, který se nám krásně rozklikává, prolíná, tak nám zobrazuje jednotlivé cvičení nebo celé stránky, umožňuje soustředěné čtení, tak tam máme spoustu básniček, písniček, videí, a cvičení, která se nám do slabikáře už nevešla, takže ta tam jsou jako další na procvičování, takže to všechno tam v té interaktivitě můžete najít. Plus si tam můžete rozkliknout třeba ty sebehodnotící karty a tak pro ty děti. Takže určitě tady máte všechny ty odkazy, kde si můžete přihlásit a zkusit a zdarma stáhnout. A co rozhodně doporučuji, jsou naše čítanky od Janičky Kopecké, která je lektorkou RVCT, která vlastně vizuálně to na první pohled vypadá dost podobné, vychází nám to, kromě ilustrací, tak nám to i tou náplní kopíruje nebo souhlasí se slabikářem, kde tady vidíme opět to sebehodnocení, tady třeba z šípky. Určitě jsou tam zajímavé ty texty, kdy jsou to běžné texty, zase vidíte z knih, které můžeme najít v naší knihovničce. A ještě na co bych chtěla upozornit, tak nás tady je zásobárna slov, kdy vlastně i děti z cizojazyčného prostředí, protože zase máme ve třídách, jako mnohem častěji se nám tam vyskytují děti jiných národnostních skupin, tak nás tady jako vrací k těm různým tvarům slovům a k tomu jejich významu. A vždycky nás motivuje. Všimněte si, že vymyslím vlastní obrázkový příběh už nám vlastně propojuje i s pisatelstvím. Takže tady je na začátek nějaká myšlenka, jeden cíl, který se vlastně naplňujeme a na konci si ho vyhodnotíme. Při provádění tady tím textem si ještě vedeme děti k tomu, aby s tím dál pracovali. Klidně si schovte nějaké další aktivity i do 2. ročníku. Případně v 1. třídě ve slabikáři máte ten text
ze stejné knihy a my to tady ještě rozvíjíme a znovu na to můžete třeba navázat druhý podzim, kde zase si přečtete o nějaké jiné už konkrétní houbě. A určitě se tam setkáte a to bych chtěla hrozně moc ocenit. Všechny ty metody kritického myšlení, takže tam je řízené čtení, 5lístek, Vennovy diagramy, záznam odhadu, tabulka VCHD, já nevím, jestli znáte, vím, chci vědět, dozvěděl jsem se. Tak všechny tyhle ty metody nás tam jako Jana provází a navíc ještě motivuje k tomu, abychom s dětmi dělali dílny čtení, takže tady krásně všechny ty pravidla dílny čtení vypisuje. Jsou tam všechny metodické pokyny i pro tu práci s čítankou. A co je taky hrozně fajn, pokud s dětmi chcete zaznamenávat z přečtené knihy, tak nějaký čtenářský list, třeba jako vzor můžete použít tady tenhle ten jeden, můžete si udělat nějaké deníčky, můžete si je třeba vystavovat, můžou mít na to děti referáty, to už záleží na vás, jakým způsobem s tím budete pracovat, ale rozhodně je to tvořivé a dělejte to, čtěte s dětmi. Mnozí se ptáte po čtecích kartách a z toho mám velkou radost, že už vlastně na jaře za měsíc vylezou na světlo světa čtecí karty, na kterých teď intenzivně pracuje Veronika Michalidisová a finišuje. Všimněte si, že každé písmeno abecedy má tady. Tady je to třeba rovnou na 4 stranách to písmeno. Máme je tady, graduje nám to pomocí jako barviček, takže ta nejsnadnější je žlutá barvička, pak je složitější taková málo oranžová, červená je pro ty náročnější děti. Ještě potom nejsložitější aktivity jsou, že potom ještě převádí k pisatelství. Zase nám to tady navazuje tady tou linkou těch písmen, kde zrovna teď jsme, takže tady na té ukázce vidíte L, ještě z prvního dílu, ale samozřejmě, že tam používáme všechny písmena. Nebo tady máme ještě ukázku z měkkého I. Zase graduje nám ta náročnost. Vy můžete vybrat, nechcete po všech dětech, aby už čtenáři četli prostě jenom tady ta písmena za sebou. Proč jim neříct rovnou, spojujte, přečtěte věty, případně tu větu potom napiš nějakou podobnou větu, vymyslit buď to obrázkovou, nebo vymysli prostě úplně celou větu a napiš ji hůlkovým písmem. Zatímco z částí třídy prostě ještě pořád čtete jenom písmenka a snažíte se je utvrzovat v tom, že to umí číst správně. Teď aktuálně ve stejném čase vyjde i nástěnná tabule ke slabikáři, takže to už taky brzy ke všem písmenkům. A doporučujeme, aby opravdu vám ve třídě visela, přesně k tomu, jak jsem říkala, ty tvary, které ještě neznáme, písmena, tak si je tam mohou děti dohledat, oni se v tom naučí hodně rychle zorientovat. A je dobré jim to jako neměnit, mít vizuálně tu oporu na jednom místě. Takže tady vidíte kompletní celou sadu k prvnímu ročníku, kterou vám doporučujeme koupit. A ještě, kdybyste, a možná už někteří z vás znají, naši facebookovou skupinu, takže tam se můžete kdykoliv na nás obrátit. Já jsem tam, Justý taky odpovídá, nebo s paní Radkou Procházkovou reagujeme na vaše otázky. A jsme moc rádi, když to jako probíráte veřejně, protože většinou to, co trápí jednoho, stejný problém se stejným problémem se potýkají i ostatní, takže tam doporučujeme, ptejte se, my vám odpovíme, pomůžeme, třeba jsme některé věci nedostatečně vysvětlili, jsme tam pro vás. A určitě sledujte i facebookové stránky SPN, pedagogického nakladatelství. Tak jo, chystáme pro vás, a teď tady pozor, jo, máme kapacitu pouze 30 učitelů. Už brzy vykopneme, už jsme jako opravdu jako připravení téměř obratem k tomu vykopnout už přihlášování 13. a 14. srpna. Budeme s vámi v základní škole v Milíčově. Přijeďte za námi, budeme mít spolu letní školu. Všechno si tam projdeme, zažijete to na vlastní kůži, dovysvětlíme, co je potřeba. Radko, co nám můžeš nabídnout? Tak, já ještě bych chtěla vstoupit tady, děkuju Market.
Pro ty, kteří sledovali dnešní webinář, tak máme na týden akci speciální 15% slevu na balíčky se slabikářem. Můžete si vybrat buď balíček se slabikářem nebo i s doplněnou čítankou. Jenom je důležité uvést kód, který je nahoře, BALSLAB, jo, do objednávky. Objednávat můžete na www.našeučebnice.cz a akce platí týden. K tomu získáte samolepky a i praktické desky zdarma ilustrované, takže krásně všechno si děti uchovají v těch deskách. A jinak já budu určitě všem registrovaným posílat i odkaz, takže se nemusíte bát, všechno obdržíte i v e-mailu, takže i kdybyste si tady nezapsali adresu, ale určitě naše webové stránky znáte, www.našeučebnice.cz, tak tam budou balíčky k objednání a já budu samozřejmě posílat i všechno e-mailem, takže se nemusíte bát. Tady je ukázka těch krásných samolepek, ty mohou děti potom použít, já nevím, na podepisování dalších sešitů a tak. Musím říct, že ty ilustrace jsou moc povedené. No a my vám děkujeme za pozornost. Máme pro vás ještě krásných 5 minut času na nějaké otázky. Já se omlouvám, já se teď podívám do chatu a přestanu sdílet. Já se také omlouvám, já mezi tím píšu do chatu, takže abych ještě odpověděla poslední dotazy, ještě co tam byly. Děkujeme moc za sledovanost. Líbí se mi jako nápad, používáme kolečka do vydloubnutých suků, skvělé. Ještě tady někdo píše, texty pro první třídu by měly být krátké, s jednoduchými slovy, 2, 3 a 4 slabičné, s převahou otevřených slabik. To v čítankách nevidím. Pokud máte ten další nácvik těch textů na to čtení, tak to je všechno v těch, jak se to jmenuje, v těch našich čtecích kartách, tak přesně ta zásobárna těch slov, tak ta tam je. To je vyloženě, současně ten, kdo to čte, tak jste si občas trošku tesknili, že jsme to tam v tom slabikáři neměli, takže určitě v těch čtecích kartách to tam určitě máte pro každé dítě, nebojte se, je to tam. A pak tam byla otázka, jestli slabikář je úplně propojen s prvoukou, případně jestli jen tak jako lehce, tak opravdu je to záměr, že tam, kde jdeme ven nebo děláme nějaké bádání, tak slabikář krásně zasahuje do těch jako jiných tematických oblastí, ale není to tak, že by měl v sobě všechno učivo prvouky. To nebyl záměr, ale chtěli jsme jakoby setřít ty linie, teďka jsme v češtině a teďka jsme v prvouce, protože zvlášť té první třídě nám přijde, že děcka, ať jsou uvnitř nebo jsou venku, tak najednou se nadchnou pro nějaké téma a vy tam propojujete ty souvislosti. A najednou potřebuju psát, abych si zapsal nějaký pokus v prvouce a najednou v prvouce potřebuju si něco přečíst minimálně na tom vzorku, který jsem zrovna označil před týdnem. Takže tady využíváme toho, že ty děcka řeší nějaké jedno téma, pro které mají velkou vnitřní motivaci a tam používají všechny ty dovednosti z různých předmětů. Já ještě tady vstoupím, protože se ptají lidi i na letní školu. Budeme určitě vyvěšovat na webové stránky, co nevidět, jinak kontaktujte, když tak mě. Je to na webových stránkách www.spn.cz, tam najdete můj kontakt, je to procházková@spn.cz. Ale nebojte, všechno bude zveřejněno, budu i informovat. Sledujte náš Facebook, protože určitě to bude ta akce zmíněna i na Facebooku. Takže sledujte i Facebook. A jinak ohledně čtecích karet byli tady nějaký zájemci o předobjednávku. Čtecí karty budou na jaře, takže vydržte. Všechno budete informovaní. Sledujte naše webové stránky a facebookové stránky. Tam se všechno určitě dozvíte, co nevidět. Jo, takže... Písanky a co tady se týče... dívám. Ještě ten certifikát, pokud bude mít někdo zájem o certifikát, tady jsou dost často dotazy, prosím vás, pište, já jsem to uvedla několikrát do chatu, ale je to balásková@spn.cz. Když někdo napíše na můj e-mail, nic se nestane, já to předám. Každopádně potřebujeme jméno a příjmení, aby jsme mohli vyplnit správně a řádně ten certifikát, takže děkuji.
Dotaz z chatu, platí sleva i na to 15% sleva i na množství pro celou třídu? Pardon, Market, já jsem teď odpovídala ještě něco, takže Jestli platí sleva, těch ano. 15% i na množství pro celou třídu, ptá se Simona. Ano, je to prostě více než 10 kusů, tak dostanete slevu, ano, 15%. Výborně. Další písanky s podobným nevázaným fontem neplánujeme, ale když propíšete tyhle ty písanky, tak v podstatě absolvujete úplně celou kompletní abecedu. Nevynecháváme nic, takže používejte tyhle ty naše písanky, tam to je všechno je. Děkuji. Mhm. Nevidím ještě nějaké další dotazy, klidně se ještě ptejte. Děkuji, Justy, že si tam přidala ten Facebook. Ano, teď jsem taky zaregistrovala, už jsem to chtěla pak. Takže facebooková skupina určitě normálně SPN, to je naše facebooková skupina, a pak facebooková skupina s Větvánkem, kde se dozvíte cokoliv o slabikáři, můžete se podělit o vaše zkušenosti s používáním slabikáře, je to hodně podnětná skupina. Tuším, už tam má nějakých, já nevím, Market přes 200 členů, nebo tak nějak, určitě. Aktuálně nevím, musela bych se podívat, No, určitě ale jenom rozrůstáme se. No, V podstatě každý den nám přichází noví a noví členi. Máme z toho velkou radost, určitě, je to super. Návaznost tak. na další ročníky budeme, tady koukám, Olga Nováková se ptá, takže v dalším ročníku plánujeme už teď taky učebnice pro druháky a budeme mít i návaznost. Uvidíme jak. Cena čítanky. Renato, mrkněte se prosím na e-shop učebnice. naše učebnice, ale už jsme dávali také do chatu. Jo, je to tam všechno uvedené v chatu. Tady je cena kompletu, ale cena jenom té čítanky, to nevím. To bych se taky musela podívat. Můžeme někdo? Rychle. Hledám to. Tak, tady webinář tady. Takže vteřinečku. 110 píše už 110, Renáta ano, 110, a Jana. ano. Výborně. Byla rychlejší. Vyhráváte. Já jsem se zasekla. Vyhráváte čítanku. Výborně. Líbí se mi tady, Martina píše o kaštanech, že jsou kaštany fajn. Kaštany jsou fajn, hlídejte si a dobře je usušte, ať vám nesplesniví, to platí i u pecek. A když náhodou, tak potom ještě doporučuji projít i mrazem. V zimě si je hoďte ven pro jistotu, abychom se zbavili všech breberek, které se nám do toho postupně zalezou, ale určitě je to strašně úžasná pomůcka. Děkuji. Ještě tady zaznělo, prosím, informativně cenu té letní školy, tak bude to na osobu předpokládaná cena 2800. A ještě byla otázka na tabuli, tuším, vyjde ve stejný čas jako karty, teda ano, na jaře. Na jaře. Ano, na jaře. Nástěnná tabule bude také na jaře. Jo, Simona nás doplňuje, že jsou fajn i velké fazole. Určitě ty se hrozně hodí mít je ve třídě taky a krásně se z nich skládá. Perfektní věc taky. Nebo nastříhané větvičky, ať a různě dlouhé, buď takové ty o délce prstu, anebo třeba se hodí i mít jako nějakou sadu větviček, takových třeba půlmetrových, buď někde uložených na dvoře, anebo si jich pár vente i do třídy, on se třeba pan školník nebude zlobit. Ještě tady paní psala Ladislava Stupková, tak jestli se může zeptat, zda balíček si objednala během webináře, tak se sleva asi na to nevztahuje. Ano, vztahuje. Když jste si objednala teď balíček, určitě připište, když tak na můj e-mail procházková@spn.cz. Připomeňte se, já určitě budu mít i seznam těch osob, takže kteří se registrovali, všem budu posílat záznam a i všechny informace na případné objednávky toho balíčku zvýhodněné s 15% slevou. Platí to týden. Jo. Tak, my vám moc děkujeme. Děkujeme moc. Loučíme se s vámi, bylo to moc krásný večer a věřím, že se potkáme minimálně na tom Facebooku, případně na té letní škole, a kde byste měli nějaké kamarády, kteří ještě nás nezažili a chtěli by, tak přímo za měsíc 19. března chystáme podobný webinář opět s Justínou ve stejném složení, takže těšíme se na vás a na vaše kamarády a známé.
Mějte se hezky. Ještě prosím, ještě jednu věc. Teď po skončení webináře bude platná ta akce, ale dodatečně, kdyby třeba paní jaksi objednávala teďkon, tak ať mě kontaktuje, když tak na můj e-mail a dořešíme to s tou slevou, jo? Takže to je všechno. Děkujeme vám mockrát za to, že jste tady s námi byli a já děkuju našim autorkám a přeju krásný večer. Já se také loučím, děkuji vám všem a mějte se krásně. Krásný večer a hezké prázdniny, pokud máte prázdniny. Mějte se hezky, nashledanou. Tak jo, děkujeme, nashledanou.